Ale ty praporky, víš, takový ten stupu tam náhodně. Ale jak rychle. Lítá mi brejlo. Nádhera, tyjo. Ty jsi rychle teda vylítnul. To jo, teda. Tak to mělo chybu. To je síla tohle, ty. Mámo. Já nejdu. Třeba. A musíš mě prosit měkot. Nejdu. Ne, tak pomalinku. Tak běž, ne, ale taky, když už, všichni. Když už je to takhle, nemusíte na pouš. Mamo, to musíš. A holky vozí opatrně. Ale je to nádhera. Rukavice si půjč, normálně. Je to, pak je to nádhera, špíca, nemá fíku. Ne, ty jdu. Jenom se lidem zakonce, za to máš jenom prostě kam se naklá. Ne, nádhera, špíca, doporučuju. A tak to zkus. Bylo nebezpečí, dá se nádhera. Nádhera opravdu slese. Jako když jedeme s koníma. Ne, opravdu slese. Já bych ti doničil, nemůžu slese. Je to zážitek. Je to špíca, je to Mercedes. Motorka Mercedes. Opravdu. Ne, opravdu slese. Ale věc tomu, opravdu. Máš boty dobrý, dobrý. Opravdu slese, mámo, je to nádhera. Šup. Budeš tomu věřit. Tak pěkný, bezhlavý, nemá chybu. Drž se tady boku. A ty proti mě budeš se... Radši. Ty, to nemá chybu, to je síla, to je síla, ty. Ten vůz se si pomoci prvnej. Říkám, jako máme to vzalo.